To je taková skoro indiánská loď, jako jo. Já k ní mám hrozně velký vztah, jako jo. Protože jsem si ji koupil za svý. Za důchod jsem si ji koupil, představ si. Z důchodu jsem si koupil loď. Já jsem dobrý hospodář, já si vyjdu. OK. Ty bogo. Vem jenom jedno. Jo. To velký mi vem, to malý vyhoď. Jo. Já mám radši to malý, no. No tak jasně. Člověk svému, že jo. Já si to lano naházím na kolena a nebude ve vodě. Jo. Tak se nalodíme. No. Tak uděláme Normandii, jo. Uděláme vylodění. Dávejte na něj pozor, jo. Teď jo, podrž mě a já tam sklouznu. No. Jsem tam, vole. Dělejte si, co chcete. Tyhle manévry jsou... Hele, počkej, ale Gusto, já půjdu na hrot a ty půjdeš na prostředek, protože tak to bude jakoby v rámci toho postupu. A rada jde? Pojď to ano, podržet, ano, tady mi to neujede. Petře. Tady to je jak na Zambezi. Teď to nezem zase převrátí jako minule, vole. Tak já mám jít do prostředka. Dobrý. Dobrý, jo. Ty vole! Dynamicky. Jedem? Tak jedem. Ahoj, to se vždycky říká. Já jsem poštípaný jak ty, jako Péťo, to je jak na Amazonce, to je drsný, to myslíš jako... To bys nemohl plavat, ne? Už pomalu. No, že to je lepší teď. Jo, to se to výrazně zlepší. Na hrotu, vole. Ty jsi takovej výdavnej motorek. Motor, jako 1.2. Ten nádhera, ty váhy. No, tak teď jsme na Věžáku. Úžasný romantický místo. Proto jsme sem začali jezdit, když mi to tenkrát, jako samozřejmě Věžák jsem znal od jak živa, ale ne, že tady je tolik skal. Jak se začalo líst na masivy, tak Milda Homolka mi řekl, ať zapomenu na nějaký kalich, kam zrovna jsme nějaký kvaky lezli, ať se jdu podívat sem a vzal mě tady a vylezli jsme spolu pár prvovýstupů pěkných a od té doby jsem tady byl furt. No a ještě začátek lezení se váže v příhodě, že právě jsem tady dělal s Tomášem, ten byl aktér i ty cesty, na kterou teď jdem. Cestu tam na nějaký masív naproti, ten se jmenoval, myslím, Golanský výšiny. Odplul jsem tam s ním a s Lindou, vylezl jsem nahoru, zavrtal kruh, dobral Tomáše, ona se vrátila zpátky na břeh. No a najednou si objevil nějaký malej mužík a začal do ní vandrovat. Hele, nevíš, kdo to tam je? Kdo to leze? No, to je hejtmoš. A myslíš, že bych si mohl půjčit tu loď? Já jsem Gusta a lezu. No, koukal a říkal, jo, tak si ji půjč. No a Gusta nastoupil na loď, začal pádlovat, ale jak nikdy asi na lodi nejel, tak furt se točil dokola, protože nezalamoval, že jo, veslo, nebo pádlo. No, takže ho ještě musel naučit pádlovat, pak se k nám dostal a cvak se za náma a už od té doby se ho nezbavil v podstatě. Už jsme tady spolu lezli 10 let, každý den skoro. No a příroda tomu chtěla. Já chodím také po tom lese a teď poslouchám, říkám, datel. On to nebyl datel, oni tloukli kruh. No a už jsem se jich držel, no. A já se někde přisaju, tak se mě nezbaví nikdo, protože mě to lezení baví a já si myslím, že mě to drží při životě. Ale tak my jsme se prostě dneska sešli v podstatě v srdci Českého ráje, tady na Věžáku, to je fenomenální místo, že jo, jednak co se týče tady těch skalních věží, skalních masívů, se tady samozřejmě natáčelo, jak dostat tatínka do polepšovny, kultovní PR film Horské služby a tady vlastně jsme lezli na tu skálu za jezerem, která prostě v realitě se jmenuje, že jo, Vodní skála a na tu Gusta a Peťa Hejtmánek vytyčili nádhernou cestu vodní žínky a v té jsme se dneska pachtili. Tak Gusto, ty jsi disident, ty jsi jak, vole, Pavel Vonka, ty vole. Ten přístup je prostě
unikátní tady v našem českém prostředí. Opravdu, když chceš to líst jako solidně, tak pokud nejseš jako elitní plavec nebo brodič, tak lodička je optimální pro ten nástup. Takže fakt se nastupuje přímo z lodi. No, teď mám i podhlavník, to je vedět. To si to přehoď přes sebe, jo. Gusto, tahle, ať dostaneme nějaký základní jako metodiky, jo, prosím tě, a to natočit. Tak. To má být obráceně. No, přesně tak. To je celý můj život. Všechno dělám obráceně, ale dobře. Ty jsi úplný superman, Gusto, totiž. Jenom pouštěj lano, jo? Jo. Ty vogo, spára, vole, ty vole, to musí se... Ty vole, lezačky mokrý, ty vole. Žába, když je mokrá nebo vlhká, nevadí. Aj, to je v pohodě. Mají rádi vodu žáby. Vladare, umíš plavat, kdyby si spadl do vody? Ale umím. Dobrý. Peťo, právě radši vody jste. Ať, vole, já rád při lezení ohrožuji jen sám sebe. Mně se na té cestě líbí, že to je variace mnohého. Jo? Ty vlastně naskočíš z té lodě, zasekneš se do perfektní žáby, to uvalíš v podstatě pod první kruh, tam teda jakoby trochu musíš odtraverzovat doleva, ale mně sedí žába, jiným lescům může sedět, že to je prostě dvojspára, rozpor, sokol, jo, ale to tě prostě dovede k prvnímu kruhu. Tam je podle mě prima dobrá, protože si vlastně ty námořníky odvedeš k tomu prvnímu kruhu a ta lodička může zase plout dál. Hele, hned je to veselější. Hele, tak to musí odsejpat, Gusto, když nám uchází ty vole vzduch z lodi. Ty seš ten znalec té vojenské historie, při vylodění v Normandii, vole, to taky muselo odsejpat. Povol mi trochu. Dobrý. Já bych měl na co se navázat. A pamatuješ si to ještě? Jo, dobrý. Na úzel si dávám pozor, vole. Protože já se mám hrozně rád, vole. A sicherhajsku, rozumíš, ta musí být ta sicherhajska. Tak jak můžu? No můžeš, ale opatrně, jo? Na kolena, ať ty nás nepřevedneš. Já jsem lehký, já vás nepřevrátím. Výborně. A je tam. Žába tam drží, ty vole. To je nádhera. Gusta má ty spádový, vole, lezačky, že jo? Krásný, Gusto. Tepláky máš z Dukly. Duka to jistý. Jak tady, ty vogo, nějaký reprezentant v lezení. Gusta, já nevím, vypadá na 17, reálně mu je 70, ale leze se mi s ním výborně, hlavně prostě to je ryzí entuziasmus, radost vůbec z toho bytí v těch skalách a to já mám rád, to my sdílíme spolu. Ale Gustíku, vydrž, jo, stůj, jo. Teď mi to přehoď. Tak. A teď přebírám zodpovědnost. Schöne Arbeit. Ty vogo, tady prostě, ty vole, to je jak kdyby to dělal nějaký sochař, tu cestu. Počkej, chytu chytátko. Tak a jdem na to, jo? To není lezení, to je radost, to je koncert. Gustíku, to je koncert, tohleto. A nevím, že jste to tak dobře udělali. Od toho prvního kruhu krásný prostě stěnová záležitost, pěkný krokový variace, druhý kruh, třetí kruh. Za mě ty kruhy jsou perfektně založený, vždycky, když to stvrdne, tak už cvakáš, jo, takže kolem toho kruhu je to nejtěžší. To víš, že tady jsem to
neřešil hezky, ale od toho tady nejsme. Tak. Krása. My jsme totiž hustokraťásci, ale jinak tady prostě ty kruhy jsou jako exkluzivně osazený. My jsme tady spoustu cest nadělali, myslím, že kolem 500 cest, jo, dokonce docela dost. Pak tady ještě majeři udělali nějaké cesty a dělali jsme to i v tom, i když to byl můj styl od jak živa, ne zas nějak to přejišťovat, proč tam dávat kruhy, když to není zas tak těžký a jdou tam smyčky. No, myslím, že to byl nápad můj, protože já jsem to tady vymýšlel a pak vždycky akorát byla potřeba s někým se domluvit, což byl nejčastěji Standa Šilhán. To byl nadšenec neskutečný do lezení a do prvovystupu hlavně. No a Gustav byl v mání kdykoliv, jo, když jsem mu zavolal. Ten první kruh jsem dával já, Standa už v té době jako první moc nechtěl jíst, ale zase z toho měl strašnou radost, tak já jsem ho tam trošku tak jako popostrčil, abych jako psychicky, že to dá, že to je v pohodě, tak on dal ten druhý, já jsem dával třetí. Dobrý, Gusto, jo? No na pána. A pak vlastně začneš tak diagonálně ubíhat doleva. Ty vole, vysoký zdvih. Do takového solidního sokola, tím sokolem prostě vystoupáš a zase se posuneš doleva pod ten závěrečný kruh a tam se ten charakter té cesty trošičku změní. Z tohohle takový chytovatý záležitosti to má takový styl, trošku mě to připomíná Adržbách, jo, že jsou tam taky jako oblí bříška, takový povinný kruky a tím už doběhneš na vrchol, jo. Vychyt kořínek. Tady se škrábnu. Tak. Dobře. Mně se to lezení fakt líbí, jo? Že jakoby, samozřejmě, že ta cesta je krásná v tom kontextu toho rybníku a toho prostředí, ale ty vlastní jako lezecký kroky ti dělají radost. Jo? Že jako trošku musíš zabrat, ale zase to není nějak jako, nevím, hrůzostrašný a prostě prima. Gusto, seš dobranej, jo? Tak poles jako opička. Mně se to zajelo do paměti, ta charakteristika ty stěny, je to připomíná Německo. Malý, drobný chyty a ty nohy. Jak se nepostavíš, nemáš šanci to vylízt. Ta cesta mě vlastně dostala zpátky do lezení, jako jo. Protože já jsem přestal jíst a začal jsem zase trampovat, protože mám směr trochu k tomu cestování. To lezení, to je na celý život. To se nedá vystoupit, třeba na chvíli jo, ale všichni říkají, dělej, co umíš, no tak jsem se zase vrátil k lezení. No. A jsem rád, protože mě to fakt duševně jako naplňuje. Já jsem si, že ten dobrý bočák je tam paralelně s tím kruhem. Tak. Přesně, aby se pak vysoko nohy. Tak. Chci, že chyť to tam od toho stromku, z toho, no, to bylo. Spočne. Super. Joj. Filu to. Mě baví každý lezení, jako, to je taková posedlost moje. Jak jde o lezení, tak jde všechno stranou. Jo, já jsem tady rád, jako, mám to rád a nevyměnil bych to za nic. Tak, pojď.
Je hrozně, už brzo lezeš, jakoby, brzo ubíháš do toho pravo od tebe, tak. A máš tady jsou zázraky. Tohle je daremný krok, já o něm vím, vole, jako jo. To je jediný krok. Který je daremný. Tam se tady ještě. Tak jsem musel zabrat teda. Normálně jsem se odlepil. Gusto, hele, díky za lezení, díky za všechno, to byla excelentní. Super, jo. Gusto, pojď, zapiš se tam ty. Já nemám brýle, já to podepíšu. No tak Gusto tam napiš. Já se poslední dobou nepíšu nikam. Já taky ne. Protože nechci strašit lidi, jako jo. Hodně pak řeknu, ty vole, ten hajzel už zase byl, ty vole. Já rozumím, Název jsme dali, protože to tak jako tady bylo takový celý romantický, tak myslím Standa nějakou pohádku nebo něco, byl jako těžký romantik. Vodní žínky jsou průsvitní, lehce zahalené, znášejí se nad vodou a myslím, že byla zrovna i nějaký opár, protože jsme to lezli ráno, takže nás to asi k tomu nějak motivovalo k tomu názvu. No, hlavně zapomenout svaknout. No to já nezapomenu. To já nikdy nezapomenu, protože já jsem člověk, který se hrozně miluje. Já se hrozně miluju, tyjo. Jo, to málo kdo se má tak, rozumíš, tady jde o to, že když máš někoho mít rád, musí se naučit mít rád sebe. Jo? Tak, máš to založený všechno? Adie Marie. Perfektní. Gusta, to je nejlepší parťák, ty vogo. Vždycky. Ale občas si plete z růž a dober, ale jinak, vole, zase je výborný. Gusta, se s ním uvázat, tady spadneš, ty vole, přesně. Hoď si to ještě na loďák. Já nespadnu. OK, jo, tady je, ty. Hop, a je tu lido. No to jehličí jede, jako Jo, to je jak let. Hele, tak jsme to přežili zase. Kluci, díky. Já díky moc. My děkujeme. Bylo to s váma fajnový.